otázku, proč tenhle ten festival, tenhle ten šermířský festival, vždycky odpovídám zhruba tohle. Protože si myslím, že i ty šermíři mají mít možnost soutěžit a tím pádem se zdokonalovat. Protože když to umí divadelníci, umí to tanečníci, nevím, proč by to neměli umět šermíři. A na to mi vždycky odpovídají, ale jakoby proč zrovna všechno originální, bezpečné a nové, když se nedá neustále vymýšlet nová choreografie a vymýšlet nové věci, tak říkám, že to není pravda. A ty lidi zoufale urážím, oni si většinou uražení jsou, vzpomínám si na řadu takových rozhovorů, protože tvrdí, no, ono se nedá nic vymyslet, říkám, dá. A tenhle argument, který si teď použil, tak použil většinou lidi, kteří si tu práci zlehčují tím, že posvačí to už, co už někdo v potu a krvi vymyslel, přišel s novou věcí a ty to prostě jenom upšlehne. A ten argument samozřejmě říct, že už se nedá nic vymyslet, je jednodušší, než si dát tu práci a něco vymyslet. A ten festival má podporovat všechno nový, všechno kreativní tím pádem, všechno bezpečný, všechno tu branži, ten žánr šermířský, který já mám hrozně moc rád a věřím, že všichni ti, kteří tady jsou i nejsou, tak ten festival zkrátka dobře právě touhletou motivací tý soutěže ty lidi, ty šermíře i šermířky má chtít a chce je posunout dopředu. Akcička je pěkná a především si myslím, že to dává šanci projevit nové talenty, nové nápady a hlavně ukázat, co ti staří ještě umí a co ti noví by umět mohli. A hlavně je to zase setkání vlastně oboru, který v té romantice zase trošku vymírá a je třeba ho oživit. Ono je to pro mě také osvěžující prostředí, protože už se začne rozběhat ten festival a už to chytá tu atmosféru festivalu, jsem rád. A mám taky pocit velmi příjemný z tohoto ročníka, že konečně se vracejí bohatěcké časy. Že teda se to objevilo něco nové, něco neotrelé, něco, co je vzrušující, teda nie štandardné klišé, a to si myslím, že je cílem každého festivalu. Já věřím, že i ten letošní ročník bude v mnohém přínosný i pro rozvoj historického bojovnictví, šermířství na území současné České republiky a že přispěje k dalšímu rozvoji takových krásných historických setkání a příležitostí k tomu připomenout si historii jak na území Čech, tak samozřejmě i na Slovensku, že jo, mistře.
tady těch festivalů je, že se tady potkávají různý pohledy na šer. Protože historický šer je fenomén, který dá, nebo je možný vykonávat spousty způsobama a přistupovat k němu různým způsobem. Každá akce, která je dá dohromady, která je přivede k tomu, že si spolu o těch věcech budu povídat, vysvětlit si svůj náhled, svůj přístup k tomu, je jedině ku prospěchu celé věci, protože pak ta kvalita všech těch souborů může jít nahoru a jde nahoru. Zlatá medaile a první místo je skupina Argo, Sportsman Team.